znám štrůd lidi. Ano, prohazuju si trošku ty mé, trošku ty názvy. Asi se nazvu teda, asi to budu říkat Aven Štrůdl. A tohle je další video. Jak vidíte, tak tady mám svůj úžasný jazyk. Šišek. Při tom střihu jste mě asi neslyšeli. Rafty. Kapitáš Gaga. Ten je Šiško první. Naprčec! Lidi, fail, nenabitá pistol! Neprůstřelné! Tak, a je to! Neprůstřelná! Tak, on se asi nepoučí, že? Já jsem na těžké zbraně. A tímhle toho hejtra zastřelím. Je to trošku těžký, ale... Takže, o čem jsem s váma dneska chtěl mluvit? Čili. Dneska vám ukážu, přes jaký program vůbec natáčím. Takže hned vám to ukážu. Úplně první je tady klasický natáčecí program s upravováním pozadí. Normální. S listama. Vanilka. Lomo. Vy mě natáčíte, jak kadím. Natáčecí. Vzpomínka. Vzpomínkové. Je mi ho tak líto. No ale je na něj dobrá vzpomínka. Prachová, já jsem jenom prášek. Sladoučky. Toto je černobílý film. Toto je druhá světová. A já jsem Adolf Podoba. A toto je první natáčení. Toto je Black and White film 3, tuším. A rok 1911. Samozřejmě jich tam kopá víc, ale já nechci s tím zabrat půl hodiny, takže to je vše pro Basics. Poté tady máme FX, čili základní. No, základní. Prostě Victory. Prostě, jak by to? Poté tleskot. Poté... Já jsem natočil Lemon Challenge skoro nahej. Kdo má zájem o nový video? Ano, ano, dal něco směšné, teď je to rybí oko. Ano, teď něco směšné, to byly prostřihy, už jsem si zvykl na to, že stlačím a natáčím, tahle se to musí držet. Rybí oko. Opět se mi něco stalo, takže já se teď jenom rozvrstvím. A dobrý den, já jsem... Vypadně jedno dvaječní dvojče. Forever alone. Tunel času! Dobrý den, to je Raft TV. Ano, dobrý den, to jsem já, samozřejmě. No, a to bylo všechno. Tam to bylo ještě PIP, to se dalo, že... screen... No, já vám to pak ukážu na konci videa. Takže to bylo všechno, já se s váma loučím a... Bagr s váma. Tak to se využívá to PIP. Je jich tady samozřejmě mnohem víc. Není.